Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanále Doje to, já jsem Honza Maravec a tady jsem do Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na ten čtvrtý monument v sezóně Liež, Bastoň Liež nebo Lutych, Bastoň záleží, jestli to chcete valonsky nebo vlámsky, to je jenom na vás. Já preferuju teda tu vlámskou variantu Lutých, Bastoň co ty Vojto? No vlámskou snad českou trošku, jako taky v Česku říkáme Lutých, Bastoň Lutých. Uh, ale jak kdy, vím, že v Anglii se používá nové ten originální název, to v angličtině Liež, Baston Liež. Je to asi jedno, ale pojďme zkrátka k tomu hlavnímu. To, to, byl ten samotný závod, začneme ženami. Uh, ženský závod, asi ve zkratce ten průběh, tamto letos to byla docela dominantní, dominantní jízda Anemic van Floyten, která se nejprve zvedla na stoupání Coldwell Reduct, což je to nejlegendárnější stoupání uh, závodu těch baston Lutych. Tam sice ujala společně s Marlon Roycer, ale ještě byla vrácena zpátky a poté, když ta byla vrácena zpátky, tak nastoupání Kodila Roš a Fakon, tak nastoupila znovu a tentokrát, jak jsme tady před videem kritizovali, že ty dlouhé táhle nástupy nevycházejí, tak tentokrát se jí to povedlo okamžitě, všechny servala a bez problémů si dojela teda pro ne, ne asi životní vítězství, protože přece není to na Lutychu její první výhra, ale další velké vítězství letos potom si uniklo několik těch klasik, tak konečně získala triumf na velké klasice. Druhá Grace Brown, třetí Demi Floering, pak čtvrtá Ashley Moleman, pátá a V té skupině pak dojela ještě Marta Cavalli, která teda nezískala ten ardenský triptych, ale za mě teda tentokrát dost suverénní jízda a van Floyten, a konečně asi dostala prostor, aby měla dostatečně náročný závod, aby dokázala všechny servat už daleko před cílem a nikoho si nepřivezla do cíle a tak to bylo vítězství Amy van Voiten. Vyšlo jí to dneska parádně, bylo vidět, že potom vítězství jde, že si za tím druhým triumfem na Loutichu chce dojít a taky to tak udělala, takže ta si její zkušenost a ta její síla neskutečná, která byla vidět i na těch předcházejících klasikách, ale tam prostě se jí nepovedlo nikdy utrhnout nějakou tu další soupeřku, tak tady už se jí to povedlo, dojela si sama pro to vítězství a ty Movistar mohl slavit, takže Anemic von Floyd ten skvělý výkon, Určitě bych vychválil i Martu Kavály, která má tu klasikářskou sezónu letos opravdu skvělou. Vyšla jí vlastně vítězství na Amstlu, vítězství na Vlonském šípu, teďka šesté místo na, šesté místo na Lutichu, takže i Marta Kavály, skvělá sezóna. Je vidět, že třeba i forma Demi Follering jde nahoru, teďka už třetí místo na, třetí místo na Lutichu, předtím vlastně i pódium z balonského šípu, vítězství na brabantském šípu, druhá na Amstlu, takže na ty ardenské klasiky se i Demi Follering nachystala a i ona jde nahoru, takže tady, ty for, takže tady ta forma u těch závodnic, u těch hlavních závodnic je a my se můžeme těšit asi na ty další závody ženské, protože to je asi teď nejbližší, už bude to ženské Giro v červnu, ten z takových těch větších závodů. Je to tak, to bude teďka ten hlavní, hm, hlavní cíl, co ženy, ženy čeká, Uh, za mě je dneska i dobrý, tým, uh, dobrý výkon docela od týmu SD Works. Uh, Ashley Mollman, Demi Flouring, to úplně špatné výkony, ale zkrátka dneska podle mě víc to vytřískat nešlo, protože Anoon van Flouten byla úplně jiný než všechny ostatní závodnice, takže myslím, že to dopadlo tak, jak to dopadlo tu mělo. Uh, další dobrý výkon FDJ, to už jsme říkali, Marta Kavály, teďka i Grace Brown. Uh, Chceš ještě něco, Honzo, dodat k tomu ženskému závodu? Asi úplně nepotřebuji možná ještě pochválit i vlastně tým Movistar, protože třeba Arleny Sierra, takový nový objev v týmu Movistar, 29 letá, zkušená už závodnice z Kuby, teďka nově v barvách Movistaru, ale jezdí velmi pěkně, možná pro mě zklamání třeba dneska výkon, Mavi Garcia, Kataržiní je vědomé, nebo Liane Lippert, což jsou závodnice, které tam pak v tom finálním dělení nebyly, to je trošku škoda, ale uvidíme, ten ženský peloton pokračuje dál, nejbližší, co jsem teďka koukal, budou závody ve Španělsku, pak v Británii a na konc června, jak už jsem říkal, ženské Giro zpátky ve World Tour, takže na to se můžeme těšit, škoda, že se trošičku kryje z Tour de France, takže uvidíme, jaký prostor dostane, ale to byl ten ženský závod a pojďme na ten mužský, protože tam máme asi o hodně čem mluvit a tam budeme asi kritizovat poměrně hodně a poměrně výrazně budeme kritizovat asi tak téměř všechny, kdo na tu trasu vyjeli dne, dneska. No asi všechny ty týmy, které dneska teda nevyhrály, tak budeme, budeme dneska kritizovat, protože za nás ten závod dost prohrál nepochopitelně sami, ale nějak stručně teda Honzo ten průběh, aby jsme viděli, co se stalo, skutečně se ta pro nás to byl dost zajímavý, nebo dost zvláštní průběh, musím říct. Souhlasím s tím, on se nejprve se oddělil, početný jedenáctilný únik, ze kterého nejdéle vydržel Brno Armina na čele, ale i on byl pak dostižen a nakonec tam nefiguroval. Každopádně důležitý moment, první důležitý moment, přišel nějaký 60 km před cílem, kdy přišel obrovský pád, v celém pelotonu to šlo téměř z čela, a největší obětí toho pádu byl Žilien Alá Filip, který tam spadl ze stráně do, do, takové menší roklet, trošku se proletěl a musíme ocenit Roména Bardeta a jeho ducha přítomnost, protože Romén Bardet nehleděl na svůj závod, zastavil, se běhl dolů k Alá Filipovi, hledal a volal tu pomoc, protože Alá Filip opravdu to nevypadalo vůbec dobře, ten pád musel být převezen do nemocnice, naštěstí je přivědomý, ale Žilien Alá Filip je teďka asi na další chvíli ze hry, bohužel to z, nevypadlo to opravdu pěkně ten pád a jenom musí ocenit Romana Bardeta a tu jeho ducha přítomnost, jak se zachoval, že se zachoval vlastně tak, jak by se mohl zachovat každý člověk. To určitě pochvala pro Romena Bardeta, že on, který má tady po vítězství závodu na závodě kolem Alp, má dobrou formu na závodě Lutych Baston těch už byl v minulosti první měsíce. takže ty jeho osobní ambice nebyly vůbec jako nereálné, že by mohl někdy končit vysoko a na to vůbec nehleděl a šel pomoct jinému závodníkovi, tak to je určitě něco, co, by, co se musí ocenit a nevím, jestli se v cyklistice udělá nějaká cena fair play nebo něco takového. Každopádně pokud se udělo vždycky za rok, tak myslím, že máme jednoznačného kandidáta na výhru za letošní rok. Rozhodně, ale pojďme dál, protože pak ten porozil tým Bahrain, ono tam zůstalo víc favoritů, Valverde třeba měl pak defekt a Bahrain rozjel tempo a začalo se nastupat hodně aktivně. Byl Mikel Landa, který se zvedal několikrát, ale po každého tam chytali Jescimovi Stáru. Především nastupoval teda Mikel Landa, ještě i Damiano Caruso to tam zkoušel. Občas se Kus se tam zvedal, ale Mark Soler to tam, tam nastupoval, takže různí závodníci. A to bylo ještě před redutou taková sice zvolněná, ale žádná zvolněná pasáž, taková trochu rovinatá. Docela nepochopitelné místo k nástupům, takže se samozřejmě nic nestalo. Pak se peloton sklidnil a přijelo se pod Redutu. A pod Redutou to slavné stoupání, které bylo 30 km před cílem, najela do čela dvojice Bruno a uh, Maury van Sevenant, Remco Evenpool. A tady byl to pro mě první nepochopitelný moment, protože ono téměř celé stoupání bylo úplně jasné, co se stane, že Mauri van Sevenan vyveze Remka Evenpula za tu prudkou pasáž a tam Remka Evenpool nastoupí. To bylo úplně, úplně očividné minimálně z těch televizních záběrů a ono se to taky stalo a na nikdo vlastně nereagoval. Tady na ten nástup jenom Nelson Paul z chviličku se zkoušel držet Evenpul a neudržel se, stejně dopadl jako sank, a Peloton pak začal taktizovat, koukat po sobě, Remko Evenpul pozbíral zbytky úniku, projel se do cíle, vyhrál největší krizovka přišla asi na tom posledním stoupání Cote de Roche o Facon, kde ho ta, ty zbytky pelotonu stáhly o polovinu náskoku. Tam ještě mohla být nějaká radě, na nějakých 18 sekund ho stáhli, ale pak už se zase si to prohráli sami ty týmy a Remco Evenpool si dojel pro první monumentální výhru v kariéře. Druhý pak dosportoval Quinten Hermans, poté, co byl dojet Alexander Vlasov, který tam zkoušel ujet sám, tak Quinten Hermans si dojel pro druhé místo. Třetí pak těsně Vogt van před Dani Felipe Martinezem, 2. Sergio 6. Dylan 7. Alejandro Valverde při své poslední účasti, 8. Nelson z 9. Mark Hirschi a 10. uzavřel Michael Woods, pak v té skupině dojeli ještě 11. Jack 12. Enric Mas, 13. Jakub Fulsang a 14. Alexandr Vlasov. No a my máme teda, jak jsme říkali, hodně dneska na srdci, protože za nás od prakticky všech, která kromě Quickstepu, všech těch týmů s těmi favority, dneska dost nepochopitelný, nepochopitelný výkon, prohráli to sami, protože bývá obvyklé, že třeba týmy, když tam pětičlená skupina favoritů, takže se třeba dohádá, protože to je jasné, každý tam sleduje svůj vlastní zájem. A toto byla skupina, kde bylo stále kolem třicítky závodníků před tím posledním stoupáním. Byly tam týmové dvojice, dokonce i trojice, a nejsem si jistý, že tam Bahrain nebyl dokonce ve čtyřech. Ale každopádně tu chvíli má snad jako některý z těch domestiků padnout na čelo, rozjet, rozjet absolutně na nějaké tempo. Tam byly závodníci typu Carlos Svarona, který sice tahali, ale zamový star, který sice tahali, ale nebylo to nějaké zdrcující, drcující tempo. A naopak, čím se blížilo stoupání, to poslední stoupání, tak Evenpool spíše navyšoval ten svůj náskok. Takže za mě dneska takticky absolutně nezvládnutý závod ze strany těch týmů, těch favoritů ze strany asi úplně všech těch týmů favoritů, protože oni byli, měli početní převahu, mohli tam padnout na čelo právě lidi jako Hendrik Mas nebo Jack Haig pro Dylana Teunce, předtím tam byl ještě Matej Mohorič, Carlos Verona a tak podobně. Tihle závodníci tam mohli a hlavně měli padnout. Byli tam chvíli, tam byl třeba Michal Květkovský s Geraintem Thomasem pro pro daného Felipe Martínez, Bora tam byla ve větším počtu, UAE tam mělo své jezdce, Izrael tam dojel ve dvou, a nikdo z nich nebyl schopný začít spolupracovat, udávat to tempo a nějak zredukovat ten náskok. Takže, jak říkal Vojta, tady si to prohráli prostě sami. Nějakým způsobem pro mě nejvíc nepochopitelný moment přišel na na tom posledním stoupání Fokon, kde nevím, co se dělo, prostě najeli do těch prudkých pasáží toho stoupání, kde pak na event pula stáhli 20 sekund, takže polovinu toho jeho, náskoku smazali na chvíli, ale ona se najelo do toho stoupání a tam prostě jeli Jack Hicks s, s, s Enrikem Masem vedle sebe, tak se na sebe koukali a tak jeli a šlapali si a koukali se na sebe a nic se nedělo. A pak teda nakonec, až se Enrik Mas sebral a trošičku rozjel to tempo, takže Vůbec jsem moc nepochopil, co tam vymýšleli, protože třeba pro Movistar máte ve skupině Valverdeho, který pak v tom sportu by měl být velký favorit. Wout van Art nevypadal tak dobře, mohli jste ho tam zkusit očesat a to se nestalo. Dylan Teun zase mohl si tam nechat rozjet nástup, zkusit si doskočit eventu a zalepit tu mezeru. Taky nic, jo. Nevím, prostě si to ty týmy, jejich chyba, a za mě to byl vlastně Lutych úplně bez nástupu těch favoritů. Jediný nástup pořádný, který předvedl, byl právě ten vítězní Evenpula. Zkoušel nastupovat Alexander Vlasov, ale to byl spíš takový chvilkový nástup. Ale že by se, když se vybaví loňský rok, tak závodníci jako Michael Woods, který tam nastupoval asi čtyřikrát na tomto posledním stoupání. Když pomenu tady Pogače, tak tam byly i další závodnice jako Valverde, který nastupovali. A dneska všichni tak seděli, jak říkal Honza, na nastupání Fokon tam byl vedle sebe Enrik Mas, který místo, aby jako rozjel tam opravdu ostré tempo a stáhnul ten náskok, což bylo jasné, že stoupání Fokon je poslední místo, že jak mého Evenpool přejde třeba s 15 sekundama minimálně, tak to je, že to je konečná, protože v, té, v tom klesovém údolí, že už ho nedojedou. Nicméně to si závodníci očividně nějakého důvodu neuvědomili a dneska si ten závod nepochopitelně teda prohráli. Asi právě nejvyšší z kritiku musí schytat týmy Movistar a týmy Bahrain, které tam měly největší početní zastoupení a celý den působil nejsilněji a docela i aktivně právě Bahrain útočil s Landou, ale v momentě, kdy skutečně měli něco dělat, tak nic nedělali a dneska zkrátka úplně za mě vyhoření z těchto ostatních týmů favoritů rozhodně největší poražní dnem Star s Bahrajnem, protože to bylo absolutně takticky nezvládnuté, to, co tam předvedli ty výkony. Nevím, no, jakože já kdybych seděl v tom autě, samozřejmě nesedím a tady takhle za obrazovkou se mě to komentuje velmi, velmi, velmi spokojeně a můžu si nadávat, jak, jak chci, nebyl jsem tam samozřejmě, ale prostě takhle z tohohle pohledu, Mm, nepovedené, nezvládnuté takticky. Mně přišlo, jako kdyby nebyl určený jasný lídr, přitom to mělo být jasné. Dylan Teuns, lídr Bahrajnu, Alejandro Valverde, lídr Movistaru, na ty se jede a pro ty se pracuje a vy ostatní, co tady jste, tak jeďte a dejte, dejte do toho všechno, ať náš lídr vyhraje. Protože na tom stoupání Fokon mohli třeba ujet Valverde s Teuncem sami dva a oni by se střídali a dostali by výhodu. Kdyby, byli, kdyby jeli takhle dva sami, tak mohli něco předvést a bylo by to jenom pro ně by to hra, jenom jim by to hrálo do kare, takhle ve dvou pomohli by si Evenpula, by třeba ještě zlikvidovali, ale to se nestalo a bylo hotovo, takže Remku Evenpulovi asi všechen kredit za ten nástup na Redutě, vystihl to dobře a ta skupina za ním favoritů, prostě obrovská chyba. Můžeme si zahrát na co by, kdyby, kdyby nakonec tady pokačar přece jenom startoval na Lutychu, jestli by Evenpula nechal na Redutě jat, nebo ne, já si osobně vlastně myslím, že nenechal, že by tam s ním byl a pak na tom stoupání Fokonci myslím, že by Evenpula utrhlo ale to je co by kdyby na to se nehraje Aremco Evenpool, tak má svůj první, má svůj první monumentální výhru na domácím závodě jež Baston Liež a uvidíme, co dál před, stojí před, před Evenpoolem. No a před ním teda stojí letos Vuelta, uh, nevím, jestli má, má tam asi nějaké závody i mezi tím, ale jako první nebo další velký cíl je právě Vuelta, takže teďka Giro, Tour, to asi od Evenpoola ne, že ne, o něm neuslyšíme, to o něm určitě uslyšíme, ale uslyšíme o něm v, na, o těch, na těch největších závodech. Ale e, právě mě zajímal ten aspekt třeba tady Pogačera nebo závodníků typu Matěje van der Poole, kteří kdyby tady měl velkou nějakou dobrou formu, tak Primaš Roglič by měl dobrou formu. Jestli by se jako, těmihle průběhem byli spokojení, já nevím, jestli by Primaš Roglič, teda Primaš Roglic, tady pogačar jel s, na Redutě s Evan ale minimálně by podle mě zkoušel nastupovat na stoupání Fokon. A zkrátka, eh, ostatní by se k ním klidně i svezli, A já si nemyslím, že by ostatní měli nějaké úplně vyloženě špatné nohy, ale byla to nějaká jako taková, že se báli nastoupit, v připadalo, ale asi už nemá smysl to řešit. Zkrátka, stalo se to a půl podle mě přesně na to on to sázel. Myslím si, že přesně eh, přesně doufal, že se to on to stane. V, eh, a možná i kdyby, kdyby Alá Flip nespadl, tak by nastupoval úplně stejné místě, protože podle mě to byl zkrátka plán týmu Quickstep, že Eventpool zkusí tohle, bude počítat s tím, že ta skupina za ním se dohádá a pokud ne, tak tam bude jistota, že Alá Flip, který nastoupí na stupání Fokon nebo i ve sprintu případně by byl určitě hodně velký horký adept na vítězství. Takže to byla strategie týmu Quickstep a aspoň ta částečně zachránil tu svoji klasikářskou sezónu, asi nemůžu i tak prohlásit za úspěšnou, ale přece jenom zakončením monumentální klasikou určitě dalo příjemnou tečku za, nebo dobrou tečku za tou celou klasikářskou sezónou a nakonec z ní může být aspoň jakž spokojený. Přesně, souhlasím, neřekl bych to líp tady s tím hodnocením, takže tak nějak, alespoň to není úplný propadák, ta jarní sezóna. A teď už to asi není propadák vůbec, mojí monumentální výhru se svojí novou největší hvězdou, takže asi ta spokojenost tady teďka bude a bude v týmu vládnout nějaká pozitivní atmosféra. Pojďme dál, protože druhé místo Kinten Hermans, hodně nenápadný závodník, obecně v pelotonu, známý spíše cyklokrosář, ale na Lutychu si střihl druhé místo, porazil ve sportu svého rivala jak na silnici, tak cyklokrosu van Arta. Uh, ona už to asi možná ukazuje trochu na to, o čem jsme tu mluvili, to týmy úplně nerozdížily nějaké velké tempo, Quinton Hermans je skvělý závodník, ale nepřišlo mi, že by měl v posledních týdnech měl tak a famózní formu a že se udrží skupině takový, s takovými favority, uh, letos jako má samé závody, které buď nedokončil, nebo dojel někde ke konci, takže pro mě to překvapení Quinton Hermans a zajímavé, že právě nakonec o... Teda o pódium doplnili Wood Art a Kinten Hermans a paradoxně ty závodníci, kteří nevypadali úplně nejsilněji, při na tom poslední stoupání, spíše, spíše se měli, vypadalo, že budou odpadat. A nakonec právě tito dva závodnice Wood Art a Kinten Hermans doplnili to pódium. Takže eh, trochu využili i toho váhání těch ostatních. No je pravda, že vlastně jak ten Hermans, tak Vout Van Ard byli závodníci, kteří tam v jednu chvíli nebyli a pak až se tam zase vraceli poté se co ta čelní skupina nebo ta stíhací skupina zase zvolnila, takže se vrátili zpátky do toho boje a jak říkal Vojta, využili té situace na tomu sportu, byli nejsilnější právě tihle dva Belgičani. Kinten Hermans jenom ukazuje to, jak intermarševanty jako mají skvělou sezónu. Teďka druhé místo z Monumentu, úplně parádní výkon před, Uh, týden zpátky čtvrté místo, z, uh, čtvrté místo na Rubé, Tom de Friand, vítězství na Chen ve Girmay, takže další velmi povedený výkon do sbírky týmu Vanty z letošního roku. Vogue fan Art nepřišlo mě, že by měl ty nohy, které já jsem třeba od něj čekal, byl pro mě větší favorit než nakonec, než jak se předváděl, byl neviditelný, já jsem ho poprvé zmerčil až těsně před redutou, že vlastně v tom pelotonu je, byl tam úplně dokonale schovaný a On takový vlastně zůstal, pak si hodil sport na třetí místo a to bylo všechno, co jsme od Arta dneska viděli, ale působil na mě tak, jako, že je rád, že je rád, že tam nějak to pódium ujel a nebyl to asi jeho, jeho den dneska. Já si taky myslím, že to nakonec asi nebylo trochu moc. Čtvrtý den na Filipe Martinez, dneska od Inosu to asi nebylo tak jako sehrná, se celý výkon jako v minulých klasikách. Tom Pitcock odpadl velice brzo, ani Michal Květkovský s Gerantem Tomasem tam úplně dlouho nevydržel s Daniel, Filipem Felipe Nicméně i od Daniela Felipe Martineze jsem třeba čekal nějaký nástup, protože tam mi připadal celý den velice dobře. A i když nastupoval Evan Poole na Redutě, tak tam byl docela vysoko a vypadal, že na tom je dobře. Takže taky pro mě nepochopitelná nakonec pasivita od Martineze a ne, že zklamání po jeho výkonnostní stránce, ale zklamání, že jsem prostě od něj čekal, že dneska bude nastupovat a vlastně nenastoupil ani jednou. Neútočil vlastně jako všichni, pak teda trošku od někud se vyloupl Sergio Igita na páté místo po teďka měsíci protrápeném, kdy vlastně byl absolutně nevýrazný, nepovedlo se mu Baskicka, nepovedla se mu Klasika, Miguela Indurajna, tak teďka páté místo z Lutychu. Doslova odnikud ten výkon, šestý dolan Towns ten na Fokon zkoušel alespoň něco, ale ty nástupy byly velmi nemastné, neslané. Valverde, ten si to celý den doslova odseděl v tom pelotonu, všechnu práci tam pro něj odváděl Enric Mas, což byl plán, ale pak prostě taky možná od takového zkušeného mazáka možná by stálo za to, aby tam byla trošičku aktivita. Nelson Paulos, to je závodník, který teďka zase začal závodit po další závodní pauze, takže tam asi nebylo nic moc čekat. Mark Hirschi, další závodník, který si to doslova odseděl a jenom objel deváté místo Michael Wood, Jsem se tam sice chviličku sem tam zjevil, ale taky jako žádný extra výkon, takže to byla ta první desítka. V té skupině pak ještě dojel Jack Hake, Enrik Mas, jako Fuglesang a Aleksandr Vasov zkrátka, už jsme nějak ta zhodnotili, za mě dost podivný závod a asi takticky konečně zvládnutý závod od týmu Quickstep, který vsadil na tu správnou kartu, dokázal teda využít té nedohody těch ostatních, ale aby jsme jako ani nesrážili, tak asi i skvělý výkon od Evenpoola, který nějakých 30 km, teďka nevím, jak dlouho se nastupoval na Reduty, a myslím, že nějakých necelých 30 km před cílem byl umístěn vrchol Reduty, Uh, takže i skvělý výkon, kromě té, takticky, tak, kromě té, taktické stránky, tak i skvělý po fyzické stránce výkon. Uh, a také jsme rozebrali předposlední monument sezóny, teď jsme se vás zakončili víceméně klasikářskou sezónu, uh, na letošní, klasikářskou sezónu jsme zakončili, protože teď nás čeká závod kolem Romandie, čeká nás uh, závod Eschborn Frankfurt, ale pak nás hlavně už čeká od 6. května první Grand Tour doku Giro d'Italia, takže to bude teďka největší akce, se nás čeká v nejbližších dnech. A to jak v tom ženském, tak v tom mužském podání. To ženské, na to si ještě počkáme, ale na to mužské se můžete těšit. Už chystáme i preview, takže někdy v týdnu preview trasy těsně před Jirem, pak i na favority, aby jsme si pojistili to, že nám ze startovní listiny nezačnou zase vypadávat lidi, jak se nám s oblibou stává, takže si to rozhodíme do dvou částí to preview a Můžete se na to těšit, my se na to těšíme, uvidíme se, uvidíme se na Giro, uvidíme se kolem Romandy, tam to pokryjeme asi nějakými deseti minutavkami a hlavně to Giro už se blíží, je to velký tahák za dva týdny, takže mějte se a naschledanou. Naschledanou.